Maty, první zápas po nějakých 4 měsících a hnedka proti Jihlavě, byly tam nějaký flashbacky z toho prvoligového finále? Tak já jsem si to finále moc neužil, protože jsem měl otřes mozku, při druhém utkání jsem vystal, takže kluci možná jo, ale pro mě to byl po dlouhé době další zápas a jsem se na ně těšil. Říkáš to sám, měl jsi zranění, jak probíhala rekonvalescence? Tak soustře se mozku moc nejde, takže jsem jenom ležel a koukal jsem do blba, protože televize, telefonní mobil nebyl vůbec v úvahu, takže jsem jenom ležel. Ale zpátky na ledě v plný síle a hnedka gol v prvním zápase, tak pocity dobrý? Tak pocity dobrý, bylo to trošku náhodný, ale jsem rád, že to vám padlo. A mně přišlo, že jste s Markem Račukem možná koukali na Euro, to byl pěkný centr a od tebe to bylo taky takový trošku jako fotbalový. Tak já jsem se tam i křičel, sice kdyby šla po zemi, tak to asi neprojde, ale hodil to tam, já jsem tam do toho jenom dal nohu a padlo to tam, tak jsem rád. Vlastně s Jagrem, musím se tě na to zeptat, jak se ti hrálo s Jagrem po této pauze, přece jenom Jagr říkal, že bude hrát jenom čtvrtou brázdu v uvozovkách, máte tam Matěje Berana, jaký to jsou třeba hráči typově, jak to tobě sedí? Tak já jsem hrál s Jagrem už minulý rok 10 zápasů a myslím, že jako nám to šlo, pak už sice šel do první, ale už mi bylo něco řečeno před tadytou sezónou, že bych měl s ním hrát ve čtvrtý lajně a já jsem maximálně spokojený, jsem rád, že můžu mít tu možnost hrát s Romírem Jágrem a Matěj Beran je výborný hráč, taky umí zakončit a myslím, že nám to vyhovuje. Taková perlička z dnešního zápasu, kdy si zahrával v podstatě otočenou hokejkou a přihrával si Danovi Čampínimu, jak si na to přišel, na tohleto řešení? No tak napadal jsem hráče a u mě trfil hokejku, tam mi spadla. No a když jsem sbíral tu hokejku, tak jsem chtěl hrát normálně, ale všimnul jsem si, že mám hokejku naopak, tak jsem to musel nějak zahrát, tak jsem to zkusil a mám to vyšlo. A jak jinak zatím probíhá příprava na ledě? Už máte za sebou nějaký 2 týdny, sedáte si s novýma klukama, v šatně hodně cizinců, tak jak to zatím funguje? Tak tréninky jsou náročné, máme dvoufázové tréninky a myslím, že takhle těžké tréninky jsme měli minulý rok a přinášelo to ovoce, tak v tom pokračujeme a snad to bude mít pozitivní vlivy tady tu sezónu.